člověk se ptá, co všechno se do života nacpat dá. Nacpeš do něj práci a zábavu. Nacpeš do něj pití a potravu. Nacpeš si košili do kalhota, nohy do bot. A do kapsy snažeš? Že jsi robot. Že jsi rychlý člověk a píšeš si tu rychlej deník. Aby ty žádný okamžik tvýho rychlého života neunik. Deník rychlého člověka je deník psaný za chůdze, za jednání, za schůdze. Deník psaný ve schýdze, v můdze, v roztrhání průdze, v libídze. Je to deník kríze. Kríze rychle se pohybujícího člověka s hlavou tělem v mraci, kde se nečeká, kde se lítá a kolem něj ptáci. Je to člověk, kterého každý zná, je jedním z nás a zapomíná pro samou práci. Že ptáci lítají všude kolem. A jsou pomalí. Je to deník rychlého člověka, občas uvízlýho v asfaltu a občas chvatajícího na Island, na Kretu či na Maltu. Zakročit hlavou na úplně nechybných náměstích a městích svírajícího zpáteční letenku. Deník člověka ustavičně Komu? Niku. Ci, ho komu co číst? Komu neštěte nic? Koho jen tak vytáhnout ke sdílení věcí. Rychlý člověk nemá staní, je to rychlý člověk přeci. On má kolečkový bruzle a kolečkový domy. Má na kolečkách zahradu a na kolečkách stromy. Rychlý člověk zkrátka má o kolečko víc. A nejen o jedno. Má jich moc koleček, všude v sobě i mimo sebe. Má lítací čepice a lítací kohody, je celý oděný do komu? Nika. Chce A do běhaně. A do lítání. a dojezdí autem. A zabývá se STEM různých věcí. Je to rychlý člověk přeci. A jak se ta všechno kolem něj mění. A on sám neustále taky stejný není, jak z dětství se mu pomalu stává halda zmetí. Tam, kde si rychle dospěli, hráli jako děti, tam jsou dnes autobazáry a velkosklady a to nemá pro nikoho žádný klady. A kam hodili jako děti na výlety? Tam teď stojí paneláky. Rychle postavený, rychlými lidmi, pro lidi rychlí, co rychle se vzali a rychle měli děti. A rychle mluvili a nutně rychle potřebovali. Někde bydlet. Někde se milovat, někde se dívat na zprávy. A tak teď jsou celoročně na výletě. Uprostřed bývalý trávy a bývalýho lesa. A srdce jim presá, že? Beton je tady a beton je i tam. Všechno je na beton a každý fandí nám. Však vy víte lidi rychlí, co vám tu zpívám. Jo, rychlí lidi jsou doma pořád na výletě, na podzim i v zimě, na jaře i v létě. Pokud teda nejsou na Islandu, na Maltě nebo Krétě, nebo na jiném ostrově, kam všichni jezdí, aby byli sami. Ale už předtím jsme tam přijeli my. Takže sami, tam nemůžete být vy. Protože jsme tam už my. A kromě toho oni, a občas někdy ty, a občas nějaký on, a občas ona. A když jsi hodně na jihu, potkáš sem tam slona. A to se nepočítá. Slon není rychlý člověk ani náhodou. Ten žije v naprosto pomalým souladu s přírodou. Tak tyhle rychlí lidi jsou doma pořád na výletě. Pokud ne na Islandu, na Maltě nebo Krétě, jak řekla jsem už dřív. A těch pár piv, co rychlý člověk do sebe honem hodí. A těch pár rychlých dětí, co rychle ženy, rychle rodí, aby mohla smrt rychle se po ní sadnout. A poznačí si je pro svou šťastnou budoucnost. Tak teď smrdí už. Dost
Dost! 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 Де jsme to byli? У рихлих жен, co rychle rodí a rychle provázejí rychlým životem svoje malé děti, co jsou čím dál větší, až svý rychlí rodiče přerostou. Ty svý rodiče, které je rychle provázejí rychlým životem. Já se ptám, je křiž s Kristusem furt ještě evropský totem, před kterým týmky mílu, týmky války Evropa kouší, před kterým afganskou trávu kouší, před kterým se vítr a sklící pouší. Před kterým lidurálně mučí cizí špehy na tváři válečné barvy a před kterým ničí teroristy ze zahraničí. A nebo už máme jiný křesťan, jiný mesiáše, 100% jistí. Zaručeně naše. Dávče cizí totemy, to chceme my. Vyzkoušet na 5 minut ty naše cizí mesiáše. Rychlý člověk si myslí, že zpomalí, když si nechal dělat na rameno tetovaničko malý. Myslí, když si prošpikuje jazyk, že ten nezvyk v puse způsobí, že začne v jednom kuse mluvit prošpikovaný slova, že se začne podobat pomalému černochovi. Kdo ví, kdo ví, kdo ví? A když si dá naušnici na bubik, tak si hned myslí, že v tu ránu unik evropskému totemu skrvacející postavu, vzbuzující lidost. Dost! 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 Dost vydírá svým způsobem. Jako by být Bohem znamenalo kromě něho nechá se přibít na dřevo. Tvořit celý vesmír. Mít v naplní práce mačkání sil z žen. Takový totem byl jen člověkem stvořen! A zeptejte se žen, co je víc rozbulí, jestli loupat cibuli, anebo mlátit do zdi kebuli. A nebo když se kníde jej přiduli, Ale nevysrá, co krevasí. Téma měl přírody nejblíž. A proto Ježíš je tolik uznávám u žen. A proto také ženy nebrak díkují zen a motocykly neudržují. A feferonk jak žen nejedí. Rychlý člověk na motorce jezdí a občas vlezí do zdi. V autě jezdí a čukuje. A rychle chodí a lítá letadlem a pluje lodí. Rychlý člověk je obklopen elektrospotřebiči, dívá se z jednoho na druhý a někdy mlčí a někdy křičí do piči! Jinde zaspokojeně mručí, když vidí, jak se místo něj hýbou obrázky a ještě k tomu mluví. to je otázka pro rychlého člověka, který na nikoho nečeká, který boušatně mizí v obrázcích prachu. Povede k přerušení přátelských vztahů s lenohodí, žerovami a chremišti. A nebo k nečekanému zastavení té přechodné jízdy. K nečekanému vykolejení stráhy. K radikálnímu úbytku váhy, K ztrátě života. Ke ztrátě prahu. V atomovém Slouci Prahu!